Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu si dovolím krátce vysvětlit, že všímat si neznamená nehodnotit, ale znamená to naopak velmi jasně si uvědomovat mimo jiné souvislosti a dopady prožívaných jevů. Bez tohoto jasného uvědomování, v páli se mu říká sampajanya, by nám všímavost nebyla moc platná. A jen těžko by nás vedla k vymanění se z našich trápení a strastí. A tak si to v tomto videu trochu vysvětlíme. Připomeňme si na úvod, že podle Buddhova učení k dosažení svobody od veškerého utrpení vede takzvaná osmičlenná stezka, tedy stezka, která zahrnuje 8 elementů, nejen samotnou všímavost. Vytržení všímavosti z kontextu těchto 8 členů, k němuž došlo v rámci novodobého zájmu o všímavost, tedy poněkud opomíjí dalších 7 důležitých aspektů cesty ke svobodě a u mnohých novodobých zájemců o všímavost může zjevně vyvolat i mylné chápání samotné všímavosti. Příkladem takového omylu je každopádně nesprávná snaha oddělit všímavost od důležité složky následného kognitivního vyhodnocování povšimnutých jevů. Jak ale vůbec k tomuto omylu došlo? Sehrálo v něm roli trochu nepřesné vyjádření Johna Kabat-Zinna, člověka, jehož program MBSR stál u zrodu nynějšího mindfulness boomu. Je však třeba uvést, že když před 30 lety John Kabat-Zinn psal knihu Život samá pohroma, jen těžko mohl tušit, že si z ní tisíce lidí následně vyberou jednu větu, budou ji považovat za definici všímavosti a slovní spojení bez hodnocení si navíc vyloží po svém. Neházel bych to tedy jen na Johnovu hlavu. Každopádně by bylo přesnější mluvit o tom, že všímavost je akceptující a nikoliv nehodnotící. Všímavost je schopnost uvědomovat si procesy, které probíhají v našem těle a mysli v přítomném okamžiku a také schopnost tyto procesy neboli fenomény akceptovat. To ale neznamená je nehodnotit. Je pravdou, že západní zájemci o meditaci jsou na sebe často tak přísní, že automaticky odsuzují některé jevy, které si u sebe uvědomí, a snaží se je potlačovat. Při svých začátečnických pokusech o meditaci místo všímání si ještě poměrně dost přemýšlejí a jejich myšlení, které je ovlivňováno dosud nepovšimnutými a nespracovanými pocity nedostatečnosti, je přitom hyperkritické, pyšné, odsuzující a zavrhující. Důležitější je však skutečnost, že pozorované jevy odmítají, potlačují a mají k nim odpor. A odpor není koncept, nějaké hodnocení. Je to postoj, prekonceptuální fenomén. Všímavost ale právě tento odpor postupně eliminuje. A všímavý meditující pak všechny jevy prožívané v meditaci akceptuje. Bere na vědomí své kritické myšlenky, svůj odpor k některým nepříjemným pocitům, i tyto pocity samé. To ale neznamená, že prožívané fenomény nehodnotí. V jazyce Páli se meditaci všímavosti říká satipatthana vipassana, to znamená meditace všímavosti a vhledu. Co ale znamená vhled? Vhled je uvědomění, pochopení získané zobecněním prožité meditační zkušenosti. U vhledu je tedy důležitá kognice. Když meditující sleduje jevy ve své mysli,
Začne například rozeznávat, že každý jev je vždy spojen s nějakým cítěním a také s nějakým záměrem. A rozpoznává pak také postupně, k čemu jaký záměr vede. Na základě vlastního pozorování pak například pochopí, že nenávist nevede ke štěstí, ale ke vzniku dalšího zbytečného strádání a trápení. Nevyhnutelně. Vždy. Bez výjimky. Dojde mu tedy, že je to slepá ulička. A logicky se pak dříve či později rozhodne nenávist v sobě neživit. Prostě prokoukne, že nenávist škodí jemu samému. Naopak si také všimne, že neulpívání a laskavost vedou ke spokojenosti. Tomu se říká vhled. Porozumění eticko-psychologické determinaci prožívání. Na základě takového vhledu pak meditující v každodenním životě některé povšimnuté jevy opouští a některé naopak záměrně rozvíjí a jasně přitom rozeznává, co je co. Nepotlačuje však nenávist. Akceptuje skutečnost, že se objevila. Jen si ji ale všimne a nechá jí být. Ví totiž, k čemu vede. A pak si volí laskavost, logicky. Nedělá to na základě nějaké víry, ale na základě vlastní prožité zkušenosti. Život meditujícího pak tedy ovlivňuje nejen samotná všímavost, ale také poznání získané vhledem. Je přitom třeba zdůraznit, že způsob, jak s prožívanými jevy zacházíme v meditaci, se od způsobu, jak s nimi zacházíme v každodenním životě, liší. A pokud tento rozdíl nechápeme, stávají se z nás mindful zombie. Vyhodnocování všímavostí zaznamenávaných jevů z hlediska eticko-psychologických důsledků, ale samozřejmě není jediným dlouhodobým důsledkem prožití meditačních vhledů. Když zkušený meditující, dejme tomu po pár měsících intenzivní meditační praxe, i v každodenních situacích stále vnímá pomíjivost a neuspokojivost všech jevů, i iluzorní, úsměvnou povahu vlastní představy o já, rozhoduje se podle značně jiných kritérií než člověk, který takové poznání a vědomí nemá. Všímavost tedy výrazně mění způsob, jak interpretujeme a vyhodnocujeme každodenní situace. Všímavost i prožité vhledy zásadním způsobem ovlivňují naše hodnocení a interpretace každodenních situací. Pamatujme si proto, že všímavost není nehodnotící, ale akceptující. Přitom však zároveň jasně rozlišující. Více se o všímavosti můžete dozvědět, když propátráte a zkouknete další videa na tomto kanále. No a jste-li odborníci, přečtěte si také zdroje uvedené na konci tohoto videa. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.